Rolls-Royce, Bentley, ale také letištní runwaye, solární elektrárny či veřejná osvětlení. Nejen tam můžete najít výrobky společnosti Ecoglass sídlící v Jablonci nad Nisou. Tu totiž v roce 1991 zakládali vystudovaní chemici a tehdejší pracovníci výzkumného ústavu skla a bižuterie. Dnes patří mezi významné světové výrobce přesně lisované technické optiky. Dohodli jsme se, že po roce 89 zkusíme podnikat sami, no tak jsme založili SROčko a chtěli jsme koupit výzkumnou huť, to se nám nepodařilo, tak jsme vzali tušku a papír a šli jsme pracovat na opravdovém vývoji a prodávali jsme vývoj a výzkum. Dělali jsme skla se speciálníma vlastnostma, se speciální barevností a tím jsme se ze začátku živili. No. Ale nestačilo to, museli jsme začít vyvíjet i postupy, které umožňovaly výrobu, no a ta výroba potom začala přinášet nové zakázky a nové možnosti. V roce 1994 tak vyrobili první čočku pro letištní světla a o 3 roky později přišly první zakázky na reflektory do motorek a do aut. Dnes má firma 90 zaměstnanců, její roční obrat se pohybuje kolem 250 milionů korun a hlavně její výrobky mají vysokou přidanou hodnotu. Máme radost, že nám ty firmy svěřují vývoj těch čoček, že nám dají model hladké čočky a řeknou mikrostrukturu, modulaci, to už si vyřešte sami, potřebujeme dosáhnout parametry. A když vám tohle svěří prostě Rolls-Royce, nebo když vám to svěří takovýhle koneční zákazníci, tak to potom člověk má radost, že se to povede. A kde vidí společnost Ecoglass svou další budoucnost? Za pár let bychom chtěli, aby klesl podíl těch automobilních zákazníků, není to s nima jednoduchý, a chtěli bychom, abychom se naučili dál zpřesňovat ty výrobky, na tom teď vlastně pracujeme. Zmenšovat velikost čoček z 10 mm mikročoček na povrchu až na jednotky mikronů, což je právě teď aktuální vývoj, kterým jdeme. Jablonecká firma Ecoglass se stala v soutěži ocenění českých lídrů lídrem Libereckého kraje za rok 2018.